Dobrý den vám všem, dovolte, abych vám představila mého dnešního hosta, pana Jiřího Klegu, advokáta. Vítejte u nás. Dobrý den. Dobrý den. Dnes se budeme zabývat otázkou, jak přežít exekuci nejlevněji a bez potíží, protože pořád slýcháváme, že těch exekucí přibývá. Tak je to opravdu tak? Přežít exekuci nejlevněji, to zní hezky, bohužel většinou už se opravdu nejedná o levné řešení situace. Exekuci přibývá dlouhodobě, teď neznám přesně statistiky posledních měsíců, nicméně ten problém tady je, ten problém by se měl nějakým způsobem řešit a hlavně lidé by si měli opravdu uvědomit, že to je problém velice závažný. Exekuci přibývá a přibývá nejenom v tom globálním kontextu, ale přibývají v tom smyslu, že jeden člověk má na sobě více než jednu exekuci. Pak nastává problém i ze strany věřitelů, kdy jednotlivé exekuce už jsou v podstatě, řeknu, že nedůvodné, nicméně těžce vymahatelné v tom smyslu, že opravdu už je to 9., 10., 11. exekuce u jednoho dlužníka. Na začátku celého příběhu stojí vždy věřitel, ten asi musí mít nějaké oprávnění k té exekuci? Musí mít nějaký exekuční titul, to znamená nějaký pravomocný rozsudek, rozhodnutí soudu, eventuálně rozhodčí nález nebo jiný exekuční titul a následně musí podat návrh na zahájení exekučního řízení. Jak říkáte správně, exekuce řeší primárně otázku věřitele, tedy vymáhání pohledávek věřitele, na rozdíl například od insolvenčního řízení, které v sobě zahrnuje i ten sociální aspekt řešení problému, to znamená i pomoci nějakým způsobem dlužníkovi a v širším kontextu také společnosti, pro kterou je to levnější, pokud nemusí hradit náklady spojené s předlužením jednotlivých osob, které tady samozřejmě jsou skryté. Tyto náklady se projevují v takzvaných externalitách v podobě nákladů spojených s kriminalitou, s drogovou závislostí, s rozpadem rodin, s výživným, nehrazeným výživným. A to jsou všechno souvislosti, které se váží právě na ony dluhové pasti, předlužení jednotlivých osob a problémy s tím, ty sociální problémy s tím související. Kromě exekutorů, kdo ještě může exekuci provádět? Pokud nebudeme hovořit o správním řízení, kde je to trochu specifické, tak v podstatě jsou to exekutoři, exekutorské úřady, které provádějí onu exekuci za součinnosti soudu v rámci toho procesního řízení. A mohu se třeba ještě o tom dluhu dozvědět dříve, než mě dají k tomu soudu? Určitě často se setkávám v médiích s tím, že dlužníci tvrdí, že o ničem nevěděli a najednou byla zahájena nějaká exekuce. Zde bych se rád zastal exekutorů, kteří dnes, dle mého názoru, tak také z důvodu politických, jsou popoháněni v médiích za to, že postupují nějakým způsobem proti občanům. Nicméně oni dělají svoji práci a bezesporu je nutno říci, že každý, kdo dluží nějakou částku, tak musí nejdříve ten dluh projít soudním řízením, musí mu přijít nějaká předžalobní výzva ze strany soudu, předvolání k nějakému soudnímu jednání, eventuálně nějaký platební rozkaz, případně jiné rozhodnutí soudu, proti kterému se zase může odvolat, případně podat jiný opravný prostředek. A toto vše se doručuje dlužníkovi. Pokud dlužník nepřebírá poštu na adrese, kterou má pro doručování uvedenou, a pokud tu poštu nepřebírám, ať už úmyslně ve snaze něčemu se vyhnout, nebo z jiných důvodů, že jsem si nezajistil přeposílání pošty na adresu, kde se nacházím a tak dále, tak pak se musí každý nést tu odpovědnost v tomto rozsahu. Nicméně těch výzev nebo písemností, které jsou doručovány předtím, než vůbec je zahájena exekuce jako taková, tak je opravdu, řekněme, spousta a jedná se o relativně dlouhé, ve většině případech relativně dlouhé časové období, několik dnů nebo měsíců, ale často až opravdu několik měsíců až let, než dojde k zahájení té exekuce. Což ze strany věřitelů samozřejmě působí jako velmi zdlouhavé řízení, věřitelům to komplikuje jejich proces vymáhání pohledávky, která se v průběhu této doby může stát nevymahatelná z důvodu zase jiných exekucí, které tyto věřitele předběhnou. Nicméně ze strany tedy dlužníku je třeba říci, že vždy jim je něco doručováno a pokud teda budou přebírat poštu, nemůže se stát, že by se nedozvěděli o tom, že je proti ním vedeno nějaké soudní, respektive nějaké obdobné řízení a následně, že je zahájeno nebo bylo zahájeno řízení exekuční.
A zkouší to třeba lidé, že schválně nevybírají poštu a ignorují tato oznámení? Někteří se možná domnívají, že když písemnost nepřevezmou, že doručena nebude. Zde bych apeloval na tyto lidi s tím, že to je to nejhorší, co můžou udělat, nepřebírat poštu. Jinak se nedozví o tom, že mohli podat nějaký opravný prostředek a třeba zabránit dané exekuci. Jednak nemohou tuto situaci nějak řešit, protože oni ani neví, nemají přesné informace. Zejména je nutné zmínit, že ta pošta dříve či později bude doručena fikcí nebo jiným způsobem, tudíž přesto, že si nepřevezmou písemnost na poště nebo od doručovatele, tak přesto se bude tato písemnost dříve nebo později považovat za doručenou. Takže je tady asi nejlepší projevit snahu a spolupracovat s exekutorem, byť to teda zní... Určitě i v tom stádiu tedy toho zahájeného exekučního řízení, tedy toto poslední stádium, když to tak řekneme, tak i zde je vždy na místě začít spolupracovat s exekutorem, pakliže nemám vymyšlenou jinou strategii, jak své dluhy řešit, například podáním insolvenčního návrhu, respektive návrhu na odlužení, takzvaný osobní bankrot. Pak, když nechci tuto variantu zvolit, vždy jednat s exekutorem a například navrhnout nebo požádat o splátkový kalendář a často exekutorské úřady tento splátkový kalendář povolí, když to tak řeknu, přestože k tomu nejsou zákonem nuceni. Řada exekutorských úřadů má přímo na svých internetových stránkách uvedeno, za jakých podmínek lze nabídnout splátkový kalendář. A mají právo i odmítnout ten splátkový kalendář? Ano, toto právo mají, nicméně, jak říkám, z praxe vím, že většina exekutorů přistoupí na splátkový kalendář, pakliže mají za to, že je to výhodné i pro věřitele, pro kterého to často může být výhodné z toho důvodu, že i pro něj je lepší nějaká část plnění postupná, než riskovat to, že to plnění jednoduše neuvidí nikdy. Tak dejme tomu, že se občan dozví, že je proti němu vedeno exekuční řízení. Co má udělat jako první? Co byste poradil? Kontaktovat věřitele, respektive v daném případě už kontaktovat přímo exekutora. Protože tady je třeba se zmínit, že pakliže má dlužník více věřitelů a je zahájeno exekuční řízení, eventuálně má řízení insolvenční zahájeno, pak by si měl dát pozor na to, aby neupřednostnil některého z věřitelů před jinými, protože zase může postupovat v rozporu se zákonem. Je v této fázi ještě možné to řízení nějakým způsobem pozastavit? Vy jste tady zmínil vyhlášení osobního bankrotu. Jsou rovněž návrhy nebo procesní postupy v rámci exekučního řízení za určitých podmínek ho lze nějakým způsobem pozastavit. Nicméně to jsou spíše výjimečné situace. Pakliže budeme hovořit o osobním bankrotu, ano, toto je také jedna z variant řešení vlastního předlužení nebo neschopnosti splácet své závazky, plnit své závazky. Dle mého názoru velmi výhodné pro dlužníky v většině případech. Bohužel se toho lidé někdy obávají se patrně toho, že budou muset po dlouhou dobu být vedení v rámci nějakého insolvenčního rejstříku. Nicméně bych na ně apeloval s tím, aby se toho určitě nebáli. Je to opravdu velmi výhodná varianta řešení svého problému finančního. A vzhledem k tomu, že zahájené exekuční řízení mi bude řešit pouze pohledávky daného věřitele v rámci daného exekučního řízení nebo daných věřitelů a můžou tady být další závazky, které nejsem schopný splácet a může být zahájeno další a další exekuční řízení, tak insolvenčním návrhem, pokud splním podmínky oddlužení, vyřeším veškeré své závazky, veškeré své dluhy a dokonce i v tom smyslu obecně za to, že ty dluhy, které v rámci těch 5 let neuhradím, ty dluhy, které jsou nad rámec těch minimálně 30%, které uhradit vždy musím, tak následně zaniknou. Po mém návrhu na zanik těchto dalších závazků, tyto zaniknou, až na určité výjimky, a nicméně v řadě případů je to takto. A dlužník se zbaví všech svých dluhů a může začít opravdu odznova. Takže když já na sebe vyhlásím bankrot, tak už proti mně nemůže být vedeno exekuční řízení. Chápu to správně? Pokud na sebe podám návrh na odlužení, takzvaný osobní bankrot, pak ta exekuční řízení, která probíhaly, se zastaví a nová exekuční řízení nebudou zahájena, pakliže nedojde k tomu, že to odlužování z nějakých důvodů bude zastaveno, například z důvodu těch, že nebudu splácet zpátky v rámci odlužení. A co když vím, že po dobu odlužení ztratím práci?
vždy je třeba situaci řešit. Má povinnost v rámci oddlužení je splácet onen splátkový kalendář, který nastaví nějakým způsobem soud v rámci insolvenčního řízení za postupu daného zákonem, zase v souladu s věřitelským výborem a tak dále. Nicméně princip toho oddlužování je, že po dobu 5 let, pak když je to nesplatím dříve, musím splatit minimálně 30% svých dluhů v nějakých měsíčních splátkách a je mou povinností si zajistit, abych tyto splátky byl schopen splácet. Já v rámci toho oddlužování musím podávat i takzvané reporty, zprávy o stavu těch financí, mých příjmů, deklarovat, že jsem schopen splácet. Nicméně, jak říkáte, pokud já o nějaký trvalý pravidelný příjem přijdu, tak samozřejmě vždycky tady je nějaká možnost řešení. Například pokud mi někdo v rámci rodiny je ochoten darovat tu částku, která mi chybí každý měsíc, tak s ním můžu zavřít darovací smlouvu s ověřenými podpisy, předložit soudu a soud to akceptuje jako můj nový příjem a zase pokud bude naplněno to, že jsem schopný splácet splátky dané soudem, tak můžu dále pokračovat v oddlužování. A pokud rodina není, tak? Vždy je třeba nějaké řešení začít hledat a to co nejdříve, tak aby nedošlo k zastavení toho insolvenčního, toho oddlužování jako takového, protože pak by zase byly zahájeny exekuce a v rámci exekucí často může být to řešení pro dlužníka méně výhodné. Může bankrot vyhlásit i důchodce nebo maminka na mateřské dovolené? Bankrot může vyhlásit v podstatě kdokoliv, dokonce dnes také fyzické osoby podnikající. Samozřejmě nestahuje se tento osobní bankrot, nebo to oddlužování se nestahuje na právnické osoby. Nicméně i fyzické osoby podnikatelé mohou podat tento návrh, tuto žádost. U nich je to velmi komplikovanější, nebudu teďka zabíhat do detailu, nicméně v obecné rovině ta možnost je také u nich. Teď ještě pár konkrétních příkladů z praxe. Dejme tomu, že žiju v zahraničí, nemám tady žádný movitý majetek, přesto je proti mě vedena exekuce. Mohou mě postihnout i v zahraničí? Mohou, zejména v rámci Evropské unie. Exekuční řízení dnes probíhá relativně často. Samozřejmě je to komplikovanější. Pak, když se bavíme o zemích takzvaného třetího světa, tedy mimo Evropskou unii, pak to exekuční řízení za určitých podmínek na základě různých mezinárodních smluv a tak dále je možné, nicméně nevždy se k němu přistupuje. Například v případě trestních řízení, pakliže ten, kdo je obžalován a uznán vinným v trestním řízení a je mu dána povinnost zaplatit státu nějakou částku, tak je tam takový úzus, že stát to určité výše nezahojuje vymáhání dané částky, pokud je to velmi komplikované. Nicméně není to nic, co by bylo dáno, je to nějaký stav, který je nějakým způsobem takto nastaven. Dejme tomu, že exekutor uvalil exekuci na spořící účet mého dítěte, kde jsem veden jako zákonný zástupce. Má na to právo? Nikoliv, nicméně v praxi se to může stát, pakliže exekutor sáhne na prostředky třetí osoby nebo na majetek třetí osoby, já se mohu bránit. Bránit způsobem, že požádám zjednodušeně řečeno vyloučení těchto prostředků nebo takového majetku z exekuce. Ještě v závěru, kdo hradí náklady spojené s exekucí? Primárně dlužník, za určitých podmínek také můžou tyto náklady spadnout na věřitele, nicméně primárně vždycky dlužník. Milí diváci, tolik tedy náš dnešní host, pan Jiří Klega, advokát. Mockrát vám děkujeme za cenné rady a budeme se těšit opět příště. Na viděnou. Naschledanou.